Jmenuji se Michal Ožigár, pocházím z Písku a momentálně působím v anglickém Peterborough v jedné organizaci, která se jmenuje Compass Charity, jako Romani Studies Expert and Mentor. Do kontaktu s nadací OSF jsem se dostal někdy na podzim roku 2010 díky svým kamarádkám Lence Carvajové a Karin Marquez, se kterými jsem spolupracoval v programu Rovný přístup ke vzdělávání, zejména ohledně segregace romských dětí v českém vzdělávacím systému. A potom v roce 2016 jsem měl možnost přímo v nadaci pracovat, což byla pro mě úžasná zkušenost. Komunita kolem nadace OSF je mi velice blízká a jsem rád, že mohou být její do součástí. A zároveň je to i výsledek usilovné 30-leté práce této nadace. Jsou to lidi, kteří se třeba nemusí ani znát, ale všichni táhnou za jeden společný provaz a snaží se, aby Česká republika byla otevřenou společností.